sousedé. Tobě taky. Tak co? Jak jde koleda? Jde to. Lidi dají, co mají. Lidi mají hodně. Ale dávaj málo. Ukaž, co neseš. Já si nestěžuju. Dnes kafe a žvejkačky. Já mám pár bonbonů a pět rohlíků. No to a tak. No. Dneska už ta koleda nestojí za nic. To já, když byl mladý, tak jsme zabouchali na vrata a spustili. Na Vánoce dlouhý noce nepřiletí Vlaštovice. Hej, hej, koleda. Selka polí v čičku hřeje, křičí, že jí v nohy zepne. Hej, hej, koleda. Sedlák si v hospodě vejská, kupila šebrama blejská. Hej, hej, koleda. Jdi sedláče, jdi ty domů, dej kobyle hrachovinu. Hej, hej, koleda. Koleda, abyste věděli, to dřív znamenalo jít na Štěpána, to je 26. prosince, dům od domu a zpívat písničky. A jaký? No jaký? Koledy. A kdo líp zaspíval, kdo měl lepší koledu, tak si víc koledoval. To já, když byl mladý, tak jsem zpíval takhle. Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinčujeme vám. Nejprv panu hospodáři, pak vašim dítkám. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, co jest nám se přihodilo v městě Betlémě. Narodil se tam synáček, posílá mě k vám. Byste mu koledy dali, tak já mu jí dám. Chlebíča nechce bráti, nakrmila ho máti, raštovárek neptukátek máte poslat je. To je všechno pěkný, ale já, když jsem byl mladší... No, tak co? No? To mě zajímá. Tak... To mě děda vždycky učil. No, kterou? Koleda, koleda, Štěpáne, strejček tetu přetáhne. A děti. Hleďte to dobře tak, máte strejčka poslouchat. No, to znám. To je z Pardubic. A takhle byste si moc nevykoledovali. Paní mami a tetičky je třeba si předcházet. A vlídné slovo má velikou moc. Poslušte si, sousedé. A spustte. Nesu koledu, upad jsem s ní na ledu, psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Co mám smutný dělati, musím jinou žebrati, koledu mi dejte, nic se nesmějte, koledu mi dali. Přece se mi smáli. Co pak o to? Střepy přinášejí štěstí. To se říká, ale já myslím, že písnička a dobré slovo od srdce, to je štěstí. Štěstí, zdraví, pokoj svatý, vinčujeme vám.